Tak jo, vážení přátelé, máme tu po dlouhé době opět WWE 2K17 a la My Career Mode. Nebudeme to protahovat a musíme se o toho. Mezitím vám sdělím nějaké to info. Kde pak jsme to skončili? No, to už je doba. Na pátém místě v United States Championship. Aha. Jo. Sami Zayn, John Cena, Rusev, Finn Balor. No, to bude velice zajímavé. Koukám, že na nás čeká zápas já versus Seth Rollins. To bude velice zajímavý zápas. Ještě něco, co prodej triček. Pořád nahoře, to je dobře, to je dobře. Úkol? Jasně. Nezajímavý, to je jedno. Tak, jo, já jsem tady. Že bych tam dal nějaký promo? Asi jo, callout. Callout, announce, you try. Jo. Tak tam máme sebe propagaci. Jep. Popopo, Tessy, Sapi versus Sheamus, krásný, krásný. Tak jo, pustíme se o toho. Tak to máme main event. Klasika. Jinak, dneska mi oficiálně skončil školní rok. Byl jsem si pro poslední zápočet. Čili dnes nám startuje sezóna rubrik a videí. Však, víte ne. Takže se můžete těšit na pravidelnou dávku videí, jak ze strany DC Comics, tak WWE, tak možná i klasických animáčů. Jop. Dneska to vidím na WWE 2K17, jak už sami vidíte. A ještě na pokračování story modu v Injustice 2. Jop. Takže asi tak a možná oba dva let's play budou mít hodinu, jo. Když už jsme u toho, ne. Tak jo, self promo. Koukám, vám to bude trvat, než to naběhne. Nevadí, času dost. Akorát, že venku je totální hic. Což mě docela vadí. Tak to nebudeme protahovat. To jsem nechtěl, já jsem to chtěl, jo, tak to přeskočit. Tak jo. Something kind of thing. No tak zkusím tuto. Ach, já si to vždycky spletu. S options a xkem, výborně. Tak dáme xko. I feel hot. Jako tady ty možnosti jsou docela prd. Jsi opravdový zvuk? Aha. Je prej bully, aha, no jasně. Tak je to normálního. Tak kde jsem se trefil? Prostě stále pokračuje feud mezi mnou a The Authority. The fans are eating it up. Yes, yeah. So that's where we are, ready to get it going. Straight and tight. Nebylo to zrovna to nejlepší, ale lepší něco než nic. Tak, konečně se pustíme do toho zápasu. A uvidíme, co z toho vyjde. Ale otázku zůstává, jestli jsem
Nezapomněl na ovládání, protože už je to nějaká doba, co jsem hrál 2K17, ne? Oh man, I can't wait to see these two go at it. Yep, jdeme na to. Krásný, tak teď zkusím tuto. Jo, dobrý. Je to v klidu. Zatím základ dávám, což je v pohodě. Ups. Tak tohle zrovna nebylo moc pěkné. Sorry, kámo. Není to osobní. Ale trošku ti zmoleme fasádu. Tak tohle muselo bolet. Jo, krásný. Až bude možnost, tak se podívám, jestli je něco novýho. Jo, to se povedlo. Takže, mrknu na to, jo. Money in the Bank, první potvrzený zápas pro tuhletu SmackDown placenou akci. Já jsem rád, že tahle ta placená akce patří SmackDownu. Velice, ale velice rád. Jo. Vážně, až tak. Tak tady si to moc nepovedlo, nevadí, šup. Bulldog, jasný. Jo, a v tom zápase, tak, máme tam Samiho Zayna, Barona Corbina, AJ Styles, Dolpha Zigglera, potom Shinsuke Nakamura a Kevin Owens. Cítím, že tenhle ten zápas by mohl být zápasem večera. Už jenom tohleto složení, Tady je mi zrovna celkem jedno, kdo by vyhrál kufřík. Protože když se na to podíváte, no, teď nevím, jak bych to měl říct, ze stránky talentů, tak v tomhletom zápase jsou samý talenti. Což je dobře. Což je velice dobře. Ale pokud bych si měl já vybrat, No, je to těžké, komu bych ten kufřík asi dal, Napadá mě. Ne, to je moc těžký, Já to brážu, že přiju všem. Krásně jsem se vyhl. No, možná Kevina Owense, protože ještě neměl WWE Championship. Jo, tak jemu bych to zřejmě přál, ale pak je tam ještě i Shinsuke Nakamura. To by bylo velice zajímavé, kdyby zrovna on vyhrál Money in the Bank. Ani ne pár měsíců po svém debutu v hlavním rosteru. Bylo velice zajímavé. Ale pak je tam zase AJ Styles. Tak já... No prostě nevím. Já se hlavně budu dívat na to, jestli ten zápas bude kvalitní. Jo. Ale vzpomínám si na minulý Money in the Bank a to jsem doslova šílel, jo. To vlastně vyhrál Dean Ambrose. A hned ten večer to cashnul. Bank Spear. Oh yeah. První z mnoha spearů, potřebujeme 5 hvězdiček. Trochu momentka.
Oh yeah. Vážne? Oh, nevadí. Jelej, zvedni se a nedělej simulanta. Hezký big boot. To chceš? Tak teď jsem mu nahrál do karet. Bang, další spinebuster, výborně, ale to nestačí. To nestačí, počkat, jestli jsem náhodou minule něco nezměnil skill list, strike, je to nějaký OMG moment. Table finisher. Doufám, že se do toho počítá i ten komentátorský stůl. Uvidíme. To se dá zjistit jen jedním způsobem. Jsem skoro doslova zapomněl, jaké OMG momenty mám. Barikáry mám. Pak sloupek železnej. A dál už nevím. Dobrý, jsem to stihl, dobrý. Tak tohle bude... na pána. Elbow. Achievement, trophy earned, oh my. Tak to je zajímavý achievement. Děkuji převlice, vlevážené publikum. Asi ještě nemá dost. Ups. Potřebuju těch 5 hvězdiček. Au. A nakonec se to povedlo, výborně, to jsem přesně chtěl. Ups. Ajajaj. Vypadá to, že jo. Tmavě rudá, což znamená, že už se blížíme ke zranění. Sakra, já jsem ho chtěl posadit nahoru. To není zrovna ono. Ne. Au. A vypadá to na pinfall z jeho strany. Ne. Away. Haha. Jo, to víš. Tak, hezky power slam s otočkou. To by šlo. Hurikána. Tak to se povedlo. No jo. Ale teď nevím co. A plesk do zádu. Jo. Tak tohle s ním trošku, jo.
countries, even Manila, where I use their envelopes. Manila's not a country. Dobrý, zatím. Zatím to vypadá dobře. A asi jo. The human body can only absorb so much of that. Boy, he is really tired now. That tank of his has to be reached. Tak schválně. Jestli to nevykryje, hele. I love watching these replays. Ještě to není pět hvězdiček. Takhle by to nešlo. Extra slow getting back to his base here. He's showing no signs of let. Here he goes for the win. Let's do this. To je důvod, proč mám v záloze Signature. Oh, ano. Jenom strpení, ale já jsem úplně zapomněl, co mám. Jo. Fialová. Až tak. Ne, nevytahuj nic, nevytahuj. Jestli něco vytáhneš, tak jako... Competitors have so much resolve, it's going to take a minor miracle to keep one of them down. To má jediný štěstí, protože bych ho ještě víc zrakvil. And he brings the action back inside the ring. A už možná vím, jak bych to mohl zakončit. Ne do rohu, do prčic. No i když. German suplex neuškodí. Sir Isaac Newton's universal law of gravity was just tested with that move. I just channeled JBL. Yeah, and I've got Isaac Newton's autograph. Bang! It hurts just watching it again. Ouch! Tak potomhle už se nezvedne. A nebo taky jo. Sakra, ten má tuhej kořínek. A nakonec to přece jenom vyšlo. Oh yeah. To je ono. Tak to má být. Gentlemen, that's a very big win. Yep, Sam Flash, no. Těší mě. That is not how Seth Rollins envisioned this one going. What a match that was, ladies and gentlemen. Jo, dobrý. Tak jdeme dál. Jsem si, aby se nás to posunulo v žebříčku o US title. Doufám. Next event. Nahned. Jo. Tak, opět SmackDown, tak asi nic, no. Sheamus, kde pak je Sheamus? Sheamus, ten tady ani není. Ten je až úplně někde dole, krásný. Trička, furt dobré. Kolik máme na kontě? 32 241. Něco koupit tady? Nope. Tady special. Asi ne. Taky ne. Nepotřebujeme. To se nestane. Abychom měli Elimination Chamber match. Super dropkick. Basic second. No. Spíš si půjdeme vylepšit atributy. Ale chviličku strpení. Pitomá alergie. Tak jo, jak jsme na tom? 80, 78, čo máme úplně nejmíň. Tam jsem viděl předtím 70, tady taky, a to je na maximum. Reversal, no.
Striker Verzal. Offenzív. No spíš útok bych měl vylepšit. Arm power, jo, to by šlo. Taky. Speed máme na max, strike speed, no. Buď grapple speed nebo strike speed. Tak strike. A ještě do toho přidáme. Tak durabilitu, jop. A je to. A teď můžeme jít v klidu na další zápas, no, i když bych tam... je krásný být v main eventu, jo. To je ono. To je přesně to, o čem já mluvím. Je tu někdo? Nope. Tak, šup, další self promo. A jdeme na to. Tak jo, SmackDown, naše oblíbená show. Máme tu main event, no, jsme v main eventu, což je dobře. Bacha, jsme v Iráku, pozor. Pak jsme zvědav, jaký budou fanoušci. Jestli budou skandovat dobře nebo špatně. Looking at tonight's card, we really do have all hands on deck for this one. Singles. Jo. Vaše řeči nás nezajímají, že? Ach jo. Jo, zase mikrofon, takže to přeskočíme a jdeme na to. We are welcome for me, no, to se moc nepovedlo. Krásný, no. Jo. Tohle nemám rád. Nejsem politický nebo veřejný řečník. Jasně. A fan favorite. Jo, jasně, tohle dělám pro vás, já to kryju. Tomuhle moc nerozumím, ale zkusím to. Jo. Jo, dokážu vám, že si to zasloužím, jo, jo. Jo, pokud mi nedáte, co to chci. Jo, tak jo, já budu trápit, jo, bla, bla, bla. Silná reakce, dobrý. To asi všechno, nebo ne? The Authority, OK. The fans are eating it up. I don't think you can be any more clear than that. Oh, just don't talk. You're gonna ruin it, Cole. The WWE Universe is behind that statement, no doubt about that. Já jsem to nestihl. Vypadá to, že nám byl nějaký zápas, ale teď fakt nevím, jaký. Finally, the main event. Singles match coming up next.
Zase proti Sethu Rollinsovi. OK, rematch. Žádný problém. We have a real fan favorite against Seth Rollins. Oh man, I can't wait to see these two go at it. A jdeme na to, repete. Asi mu to bylo málo. Belly to belly, no jo. Tak, co teď uděláme, kopanec. Jednu ránu. Šup na druhou stranu. Tak to se nepovedlo teď. Two superstars going head to head. I love it. Well, regardless, we're underway and rolling on a great WWE. Jasný. Kopanec do ksichtu. Oh, what a shot. A opět byli tu byli. Žádný problém. Tak co teď? Pravý hák. Vykryl. Já vykryl. A opět belly to belly. Co si myslíš, že jsem nějaký ořezávátko? No, vypadá to, že asi jo. Dělej, les! Les! Skákej! Hezký splash. Hezky jsem ho sundal. Si ustlal. Přímo přede mnou. Tak, šup, proběhni se. Big boot? Povedlo se Big boot. Výborně, výborně. Tak, co to bude? Splash nebo elbow? Tak obrácenej. Proč ne? Ups, teď je ve vedení on. Dík, že jsi mě zvedl. Ale bohužel toho ten zápas musím vyhrát. Opět Big Boot. Za chvilku začne asi bolet hlava. Tohle není moje starost. Teď jsem já vykryl. A belly to belly. 2,5 hvězdičky, OK. A teď přichází na radu... Spymaster. Yep, 3 hvězdičky. Jo, jo, jsem tu, no, kde bych taky jinde byl, že jo. Tak pojď. Tak na druhou stranu. Jo. Co mu teď provedeme? Dobrá otázka. Tak jo, pojď sem. Zvedni se, nemáme na to celý den. Tak, přesně tohleto. Tak, pojď sem. Pozor! A bum! Spear přes barikádu. Nebo spíš skrze barikádu. Já za to nemůžu, to The Authority, ona chtěla, abych si dal ten zápas. Mně je upřímně Rollins líto, ale co mám jako jinýho s ním dělat? Ups, asi se vzchopil. Co tu zkoušíš? Tu hraješ fotbal nebo co? Tak, mazej zpátky. Já ti pomůžu. Co to bude? Jo, zase za mě. Krásný, krásný. 3,5 hvězdičky. Máme co dělat ještě. Tady někdo imituje JTG, jo, pozor. Jo, dobrý, dobrý, už stávám v klidu. On chtěl, abych stal. On si za to může. Splash! Jíp.
Dostal po papule. No tak zase nic. A zase hlavou. Jo, musíš do toho jít hlavou, doslova. Tak. To s ním trošku udělá. Ještě 3%, necelá. A opět splash. Doufám, že má radost. A teď přichází na radu. Jep, power slam s otočkou. No, nebylo to úplně ono, ale jo, klidu. Tak určitě. Aspoň jednou suplex. Ne, zase tuto. A půjdu sem. Trochu momenta, ne? Však to znáte. Tak, konečně aspoň jeden suplex. Bum. Tak. A jdeme mi co? Do rohu. Budeme doufat, že se to povede. Zatím to vypadá, že jo. Chtěl by to German suplex z třetího provazu. A vypadá to, že možná nebo back suplex. Já nevím, jestli má dost. Aha, teď jsem na řadě já. Asi se proletím za chvilku. Jo, proletím. Super suplex. Letím. O, jo, tuto. Jo, tak to potom, jo. V klidu. Pokus o pinfall. Ups. Dobrý. A co tu ty tady na mě zkoušíš? Říkal jsi o to, chalane. Čekej, připravuji ti tady stůl. Teď se můžeš jít, pojď. Tak pojď, ne, pojď. Co tu zkoušíš? Dobrý pokus. Já ti pomůžu. A krutí brko. Tak, lehni si. Sladké sny. Lezu. A letím. Elbow. Nahned. Žádný problém. Tak. Koukám, že má tmavě rudě hrudník. Já si chvilku počkám ringu. Nedělej simulanta, pojď do ringu. Poběž, ne, ty vole. No. Konečně. Je krásný, že jsi zpátky. Military press. Jo. A krusí. To nebylo dobrý. To vůbec nebylo dobrý. Teď jsem tě hezky složil.
Hezký spinebuster z místa. Tak, kolínko. Ještě něco, co jsem mu neudělal? Já vůbec už nevím. Aby se řekl. A zase prásk. Co to bude? Splash! Splash! Oh my god! Tak, Spinebuster. Fialová. Bude mě zebra poučovat? Asi ne. Asi je to úplně jedno. Bang! Krásně mi nahrál. Děkuji. Pojď, dělej. What the hell? For real? Zůstaň hezky na místě. Oops. Ne, tam jsem nechtěl. Jo, nahoru jsem chtěl. Pojď, dělej! Sakra! Tak tady to bude těžké. Bílá. Tak tady to začíná být kritický. A sakra. Pedigree. A s kým mě sundal? Dobrý, aspoň mě zvedl. A je to. Jako po másle. Klidu, žádný stres. Prostě na pána. Nepotřebujeme vidět replay, všechno jsme viděli už. Ztráta času, tak. Jo. Put on a 4-star match or better. A to jsme udělali. Jo. Opět povedený zápas. Krásný. Tak, jdeme dál. Teď nás čeká opět main event. Žádný brown cup? Ne, prostě ne. Těžký nezájem. Finn Balor, number one contender. Jsem zvědav, jestli ho porazíme, tak jestli se posuneme. Dobrá otázka. Co jsem to chtěl? 20 tisíc, krásný. Pak jo, co tu máme levnější? Mrkneme, jo, dobrý. Ještě furt. A toť vše. No jo. Tak šup. Tentokrát to není main event, ale to mi vůbec nevadí. Vadí to někomu? Nevím, asi ne. Jirka, kdo to je? Jestli se ten Jirka dívá, tak ať se přihlásí, jestli je to on. Tak,
Jo, Turing Hill promo, tak možná někdy jindy. Self-promotion. Tak jdeme na to. Main event. Kde to jsme? As always, a wonderful show awaits us, ladies and gentlemen. Great to have you with us, folks. We're live from Memphis, where they're noted for their fine music. But tonight, Memphis, Tennessee. WWE, rising high above the takhle rychle se vrátili. Zajímavé. Don't change that dial, because we have an action-packed WWE match card tonight. You'd absolutely be insane to change the channel, so don't even think about it. Už jsi se vykecal? I look at this card and my mouth starts to water. Singles match on tap next. We have one of our breakout talents. Blah, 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 blah. Jo. Takže asi tak. Snad se nám tohleto promo teď podaří. Foj. Asi já zajímá, proč jsem tady, že jo? Very well put. Jo. Stojí to za starou bačkoru. Jo, zasloužím si zápas na pay-per-view. No jo. King Stephanie and Queen Hunter. And so it goes. Hezky řečeno. Hezky řečeno. Another great matchup is now on tap. Yeah. Singles action on tap right. Tak, jdeme na to. Action coming your way next, King. It's the best. We have one of the best talents on the roster to date versus Finn Balor. Oh man, I can't wait to see these two go at it. Tak, zápas nám odstartoval. Ten se jen tak nedá, pozor na něj. Neither man looks like they are remotely entertaining the idea of backing down. Tak už. This is gonna be good. Uuu, až tak. Teď já, jo. Teď mě praštěl dvakrát. Powerbomb! Škoda, že to není blízko provazu. Škoda. Repete. Tam tak asi ne. How can he prove his doubters wrong and take that next step? What can I say about Finn Balor? He's the number one contender in the world and has his sights set on taking down the champion. Tak. Jsem tě hezky položil. Tak, teď tě hezky hodím na ty provazy. Jo, to by bylo. Co dál? No. Tak asi nic. Obrácené RKO, jasně, jak dělá Heath Slater. Pojď! No tak asi nic. Krásný backbreaker. Pozor. Ha, jak ty na mě, tak já tebe. Things not looking great for Finn Balor.
He steps into this match as the number one contender in his division, and he is not afraid of a good fight. Bang! Yeah. Pulling away here. And on top of that, John, these two guys couldn't be any... Moc se omlouvám, vážení, ale z ničeho nic se mi vyplo nahrávání, o čem jsem neměl ani páru. Tak nám asi chybí 2 minutky zápasu. Ale jinak si vedeme moc dobře. Teď v tuhletu chvíli provádím OMG moment, tak sledujte. A letím. Že jo, že je to ústý, ne? To víš, že jo. A tak nedělej, simulanta, pojď. Pojď si pro mě. Ups. Tady dostanu suplex. Jak se zdá. Jo, dostal jsem. A ještě k tomu comeback. To chceš. Ne, místo toho DDT. Proč ne? Ha, to víš. Suplex? Suplex, no jo. It didn't end the way I thought it would. Nice, well-placed kick to the ribs. Bacha nesu náklad. Už ne. A rolling pinfall, to nechceš. Do prčic. Plet voze. Ksichtem první. Musíš ksichtem, jinak to nejde. No tak, kombíčko nešlo. Tak, Spinemaster, jak vyšitej. Načerpal jsem trochu elánu. No stress. Ups, on má taky signature. Už. Teď já ti předvedu suplex. Pojď si. Yep. I don't know how much longer he's gonna be able to go. A sakra. Tak to nebylo pěkný. Tak určitě, pane. Pozor, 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 je zraněný. Se třesu. Ajajaj. Mám další signature. Tak. To byl Spinemaster. Ups. Tak určitě Finne. German suplex. Tak skvělně, víte, se trefím. Netrefil. Ale trefil, teď jsem se trefil.
It hurts just watching it again. Ouch! Чили потя не здержуй! Asi to bude dlouhý. Zřejmě. This is dangerous right here. I can't look. Tak se nadívej. Ten se jen tak nevzdá. To je jasný. You don't want to get caught outside the ring for a 10 count. A high risk maneuver that works from that top turnbuckle. Už lezu. Oh no! I just can't get up. A trefil jsem se. Yep. Tak mu zkusíme dát. Tak asi nic. Do prkení ohrady. You can't get up from that, can you? I don't even want to think about what a third time will sound like. Krásný. Ještě něco? He doesn't want to win this one outside the ring because he's a pro king. He wants to get it done inside. A military press. Hezky na kolínko. How much more? How much more are you willing to pay to win this match? This is ajajaj. Dobrý, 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 v klidu. Akorát teď to... Nebo, že by... A, jo, teď jsem se trefil. Jsem zpátky. Kámo. Ten se poved. Proč k sakru nemůžu udělat one moment? Zvláštní. Tak zkusíme znovu. A povedlo se. Oh yeah. Pojď dělej, ty vole, zdržuj. Yeah. Pět hvězdíček. A ještě k tomu jsem ho totálně zrakvil. No jo. To by bylo. Jsem splnil další misi. Tak jo. No tak jo, v pohodě. Jo jo. Nic neříkám. Jo, dobrý. No stress, no stress, no stress. Shoop options. Tak lidi, tohle byl zřejmě poslední zápas toho let's playe. Mrkneme ještě, co tu je. Jinak pokud mě ještě nesledujete na mém facebookovém kanále, tak to udělejte, protože tam denně dávám, no skoro denně, zajímavosti, informace o tom, ve který den budou videa a jaká budou videa. Můžete mi tam psát do komentářů, do zpráv, na které určitě odpovím časem, když bude čas hlavně. Prostě můžeme si tam pokecat, ne? Ještě něco, koukám, že nás to neposunulo vůbec, takže to bylo zbytečný. Ale nevadí. No nic, tohle bude všechno z tohle let's play, doufám, že máte radost, že po dlouhé době vyšlo WWE 2K17. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že budete stále sledovat tohleto herní sérii. Pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo popřípadě sdílet tohleto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte dát odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí a dalších videí. Já se s vámi prozatím loučím a dalších videí. Čau.